Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl vás pozvu na přehlídku. Tento díl si povíme něco o materiálech na trička. To znamená, jak se v tom trošku vyznat a jak poznat kvalitu od pouhé kvantity a v podstatě trička, které vám nevydrží ani jedno praní. A to už jistě takovou zkušenost máte, takže pokud nemáte, tak vám gratuluji. Pokud máte, tak dobře poslouchejte, jak poznat, na co se dívat a hlavně používat hmat a prsty. Což přes e-shop úplně nejde, to já chápu a všechno si vysvětlíme v tomto díle. No a za mnou již vidíte také novou kolekci značky Monary. A je úplně jiná, než byla ta, kterou jsme si představovali minule s růžovou a béžovou. Jdeme do ostřejších barev, do ostřejších kontrastů, ale pořád je to fresh, pořád je to jaro a pořád je to právě teď pro vás na www.legabriela.cz. Milé ženy, já bych vás takto od srdíčka ráda pozvala na Fashion Show La Gabriela, která proběhne 17.4., což je středa v 18.00. A kde? V Opavě v Minorickém klášteře. No a proč vás takto velkolepě zvu na nějakou módní přehlídku? Jako to si tam sednu a budu se 2 hodiny nudit. Ne. My nemáme modelky. Modelkami jsme my všechny a opravdu se zde objeví. Velikost 34 až 46. Různé věkové kategorie vám budou předvádět módu tak, abyste se inspirovali i vy všechny, které si řeknete, no ale já mám nějaké kilo navíc, já mám zadeček, já mám prsa, já mám to, já mám ono, já už jsem stará, já jsem ještě mladá. Řekněte si tam, co vás teď v tuto chvíli napadlo. Můžete samozřejmě vyrazit sama, protože ta show je opravdu udělaná tak, že 2 hodiny jede program, pak si dáte lehké občerstvení, přiťuknete si s námi skleničkou dobrého vína. A můžete samozřejmě ještě posečkat a pobavit se v dámském duchu, v krásné náladě toho jara, léta. No a co se vám bude prezentovat a co se vám představí, tak no, naše všechny modelky budou představovat například staronovou značkyni Denmark, staronovou, protože jsme ji ještě vlastně pořádně nepředstavili. Takže na přehlídce se můžete těšit na opravdové novinky. Beate Heyman nebo například Kira, kde to bude opravdu barevná smršť, máte se na co těšit. A je mi velkou ctí také představit krásný program, výbornou moderátorku, no a jako oživení nakonec vás čeká tombola, kde jsou teda hodnotné ceny. Mimochodem třeba například kabelka od Dany Morávkové. Takže hlavní cena kabelka Dany Morávkové, já věřím, že už to znáte, kdy prostě ty z vás, které chodí pravidelně, tak už se ptají měsíc, kdy budeme mít přehlídku. Mě to velmi těší u srdíčka, protože právě proto to děláme, abyste měli možnost si užít show, která jen tak někde není, ale ne takovou tu pompézní ala, všichni se oblečeme, budeme se tvářit důstojně a důležitě a budeme pokyvovat hlavami. Ale pojďme si to užít naplno, žensky a tak, aby jsme si z toho něco odnesli. Aby jsme si třeba odnesli radost z té módy, inspiraci a třeba přijdete domů a řeknete si, já jsem vlastně tak krásná a pojďme ten šatník vybudovat a pojďme ho doplnit o nějaké nádherné kousky. Takže 17.4. 18.00, Minorický klášter. No a kde koupit vstupenky? Na www.lagabriela.cz anebo přímo na prodejně na Ostrožné 38 v Opavě. A teď už zastavuju a pustíme si video, kde si ukážeme zvířecí vzory. We'll be right back.
Navigující vzory, s těmi začneme a pak se posuneme k materiálům a k tomu, jak poznat ty top kousky a na co si dát pozor. Každopádně zvířecí vzory, zvířecí motivy, letošní rok 2024, vsaďte na ně, protože tím, jak jsme si říkali v předešlých dílech, že jde do popředí styl Mob Vibe a tak dále, tak tam se budou ty zvířecí vzory samozřejmě objevovat. Já je miluji od malinka, jsem jejich velký fanoušek a myslím si, že když se dobře zkombinují, tak nemusí působit lacině, rozhodně nikdy nejsou demode a opravdu nepřidávají roky. Ale samozřejmě těchto různých dogmat a molů v hlavě, proto my se jmenujeme Móda bez mola, tak samozřejmě přes těch x let, které posloucháte, různé vlivy, různé lidi, tak samozřejmě, že někdy se objeví, že zvířecí vzory jsou prostě postaršující nebo nejsou aktuálně moderní. Každopádně zvířecí vzor patří mezi základní vzory, tak jako třeba kostka, puntík, proužek či nějaký glenčeko, vzor a tak dále, třeba rybí kost. Já vám ukážu geniální šaty, které vycházejí ze střihu mikiny, jsou lehce poloproštíhlené, ale spíše do roviny a velmi je doporučuji ženám, které jsou typ postavy jablíčko nebo mají trošičku partý bříška výraznější. To proto, že když se na ně podíváte, tak ta středová partie, ta vertikála je světlejší, ty boky jsou udělané tmavší a samozřejmě to pak působí velmi harmonicky. Veškerá pozornost díky zase horizontálám a těmto šňůrkám jde nahoru a za mě otevřený krk trošičku vás pozvednou do výšky, no a je to právě ta barevnost, kde se všecko ztratí. Jsou to skvělé šaty, které mají také kapsy. A u zvířátek ještě zůstaneme. Na mě vidíte tričko, kde když vidíte složení 50% model, 50% bavlna, žádný elastan, tak vy ženy, které jste více tvarované, především v této partii, tak pozor, protože tyto trička nejsou takové, jak jste možná zvyklé u značky Monary. A to je to složení, o kterém já jsem hovořila. Modal, viskóza a hodně velká porce elastanu. Dáte tam hodně velké poprsí a vypadá to skvěle. Je to ten padavý, žvíkačkový, pružný materiál. Úplně super, úplně fajn. Kdo má trošičku jakoby problém v tom, že když to neprůží, tak to tričko mu není dobré, tak tady, milé ženy, pozor, kdo nakupuje Monary, tak tady volte klasickou velikost, protože já mám na sobě 34 a mám to tak. Žena, která by měla prostě pětky prsa, sice štíhlý pas, tak by si musela koupit 36 nebo 38 a tady by klidně mohla mít 34. Takže to jenom k těm velikostem, protože se hodně ptáte, jak to vlastně poznat. A já se oklikou ještě vrátím k tomu zvířecímu vzoru, protože mě fascinuje, já ho zbožňuju a věřím, že spoustu z vás buď neví, co s ním, anebo teda má to stejně jako já, anebo ho teda nenávidí. Ono je to totiž buď anebo. Každopádně tato viskózová nádhera, která má opět Včko, které vás opticky vždycky zvedne o pár čísel nahoru, má pružné zakončení rukávků, takže si můžete kasat rukávy a tím ukazovat ladné zápěstí. Trošičku si zase pomáháme, pokud máme větší velikost, tak tím, že vykasáte rukávy, tak opticky zase ubíráme kila. No a vidíme zvířátko, které je v plné kráse. Halenka je rovná, takže sedí skvěle všem typům postav. A mě velmi baví i takové detaily, jako ty obloučkové okraje, které, když máte potom tu halenku jakoby na kalhotách třeba černé barvy, tak se krásně zobrazí a zdůrazní bok.
My si představíme takzvanou dlouhovláknou bavlnu Pima. Pima, Supima, to jsou bavlny, které opravdu, když na ně sáhnete, a ty z vás, které to tričko vlastní například v růžové nebo v mentolové, tak vědí, že když na ně sáhnete, tak je to, jako byste trošinku sahali na hedvábí. Oni mají takový při pohmatu jako by saténový luk. To je přesně to, kdy ta bavlna má úplně jiný charakter. A přestože se jedná o naprosto obyčejné tričko, tak tady držíme teď aktuálně prémiové produkty. Takže nově nám na www.lagabriela.cz přibylo černé a jarně žluté. Další mé velmi oblíbené složení a z našich všech značek ho dělá pouze a jenom Monary. Tak to je opravdu modal, viskóza a až 10% elastanu. Milé ženy, to vypadá totiž to tričko báječně i na ženách, které mají prostě větší poprsí, které mají třeba nedokonalosti a mohou si díky tomu dovolit i světlá trička. Do té doby to byl trošku problém, protože když si vezmete klasické bavlněné tričko a máte prostě tvarovanou postavu, tak ona se zaseká a vám pak od prsou trčí takový nevzhledný kus látky a vlastně vypadáte opticky prostě přidáváte si kila. Tak tady to nedělá, takže máme tady teď aktuálně v kolekci rovnou tři kousky. Buď jste kamínková, tón v tónu, vypadá to velmi krásně, když na to zasvítí sluníčko, a nebo můžete zvolit náš nový model, který je takto zajímavě řešený v oblasti rukou, takže řekla bych, že jdeme více do dámského stylu, je to safari look, krásně se kombinuje, ať už si vyberete džíny, anebo vlastně klasické kalhoty, a záměrně jsme vám vzali obě dvě barvy, protože tady je to lépe pro ženy, které mají rády kontrasty, a tady zase pro ty, které milují tón do tónu. Samostatná kategorie, která je báječná, a my tady máme jeden nádherný kousek, který je sice béžový, dalo by se říct, že je to nudné, ovšem, když se podíváte zblízka, tak na tom kousku je spoustu droboulinkatých flitrů, a to je to, co z vás udělá prostě bohyni, když jdete po ulici a na vás svítí sluníčko a vy se odrážíte, ale jenom tak jako z lehínka, není to přehnané. Samozřejmě ženské hluboké V, svetřík v jemně romantickém nádechu, a záměrně jsem si nechala ty tygří tepláčky, které vlastně dělají protichůdnou situaci tomu romantickému vršku. Takže to nás velmi baví a to vám chceme ukazovat, protože to jsou ty nové věci v módě, to jsou ty nové kombinace, které byste si možná řekli, co to je, jako, tak tepláky jsou na sport a teď má na sobě nějaký luxusní svetr, co to je za kombinace. To je právě to, co je inovativní, a dokonce se dá na tento model obléci i
trench coat. Takže trench coat opět se nám vrací do módy, je to jeden z největších hitů letošního roku a myslím, že bude přecházet dál a dál. Tady tento máme s rozšířenými rukávy, je tam také zipek, takže můžete ještě vlastně udělat rozparky a je to teda skvostný kousek, ale ten určitě uvidíte na videu. A já se přesunu k dalšímu svetru, který je tady za mnou a ten už teda není béžový, ale vy už ho znáte. Ty z nás, co nás sledují, tak vědí, že to je ten báječný střih, o kterém já neustále hovořím, který má opravdu velice, velice zajímavě dělaný ten náběh na rukáv, no a tentokrát v jarní žluté. No a my jsme u konce. Já vám děkuji, že jste sledovali pořad Móda bez mula. Jestli se vám líbí naše práce, chcete nás podpořit a třeba nakupujete u svých obchodníků, máte tam monary, máte tam nějaké milé obchudky, tak dejte like, protože i to nám dělá radost a i to nás posouvá k dalším lidem, kteří třeba ve svých vesničkách a městech nemají tu možnost si nakoupit kvalitní módu. A já si myslím, že s tímto pořadem se potom nakupuje samo a ještě navíc se dozvíte spoustu inspirace a nových informací. Tady někde bude lítat odběr k kanálu, to je to kolečko, když na něj kliknete, tak už se nás jen tak nezbavíte. A já znovu podotýkám, že vstupenky na naši fashion show 17.4. 18.00 v Opavě jsou již dostupné i na webu. Takže ty z vás, které třeba váhají a jsou z okolí v Moravskoslezském kraji, anebo minule přijeli i ženy z daleka, přijeli ženy z Prahy a tak dále, dokonce i z Mariánských Lázní, tak já vás všechny zdravím a kdo by měl chuť, tak samozřejmě touto formou je super si to koupit. Jinak aktuálně na prodejně máme prodej otevřený a budu vás informovat o počtu vstupenek, protože samozřejmě je to omezené a kdo by chtěl spoléhat na to, že přijde na tu akci a koupí si tam vstupenku, nám se ještě nestalo, aby to takto mohlo být a minule některé ženy takto přijeli, tak já vás úplně jako pak nerada, vás nemám kam usadit, tak prosím, prosím, myslete na to dopředu a nenechávejte to na poslední chvíli. Já se na vás těším příští čtvrtek v 18.00 YouTube Móda bez mola s La Gabrielou. No a přeji vám nejkrásnější prodloužený víkend, protože bude plný sluníčka. Takže dělejte, co máte rádi, ať už je to procházka, zahrada, uklid. Je mi to úplně jedno, ale hlavně se bavte a odpočiňte si. A nebo jestli teda prožíváte Velikonoce, tak si je užijte naplno. Mějte se krásně. Naschledanou.